dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 14. V minulé části jsem dospěl ve svém povídání o starověkých vojovůcích a jejich bitvách až k jednomu z největších mužů celé lidské historie, ke Gáju Juliu Cezarovi. Tento výjimečný muž, politik, vojevůdce, myslitel a spisovatel, vynikl ve všech činnostech, do kterých se pustil. Nejdříve ale, než se dostanu k jeho výbojům a bitvám, musíme si říci si něco o tom, jak se vůbec dostal k moci a ke svým válečným a strategickým schopnostem. Domnívám se, že si Cezar zcela jistě zaslouží o něco větší pozornost, než ostatní osobnosti, o kterých hovořím. Nejdříve se tedy společně podíváme na to, jak se Cezar dostal k moci byť nepocházel z nejvyšších vrstev římské aristokracie. Jeho životopis popisovali dokonce dva významní životopisci antických osobností. Byl to Setonius a Plutarchos. Ale bohužel oba počáteční díly popisující mládí a dospívání Gája Julia Cezara jsou pro dnešek nenahraditelně ztraceny. Římská doba tehdy byla plná zmatku. V letech 91 až 88 před naším letopočtem probíhala spojenecká válka mezi Římem a jeho italskými spojenci, žádajícími také plnoprávné římské občanství. A že lze říci, že současně ohrožoval ponský král Mitridates římské provincie na východě. Pro osvěžení paměti uvádím, že Pontus byl název oblasti a starověkého království, rozkládající se na březích Černého moře. A jejich král Mitridates byl velmi významný a schopný panovník, který nikdy neopominul možnost rozšířit své území. Jeho snem bylo opět vytvořit mocnou a velikou helenistickou říši. Něco podobného, co představovala starořecká říše před jejím porobením Římem. Řím vedl proti Mitridatovi celkem tři velké války. I o nich budu hovořit později a zásluhou toho všeho se římská politika rozpoltila. Kromě nebezpečí spontu se znepřátelili frakce šlechtických optimátů, což byli ty optimáti, aristokrati, aristokrati silně konzervativní a naprosto odmítali moc lidových schromáždění a tribunů z nich vzešli. Chtěli si udržet, ostatně jako všichni oligarchové ve všech dobách, svou neomezenou moc. Na druhé straně byli již zmiňovaní populáres, tedy představitelé nearistokratických politiků, volených lidem a snaží si se prolomit moc aristokracie a tím pádem i absolutní moc senátu, kde ovšem byli většinou pouze patriciové, tedy dnešním slovem oligarch. Vůdce populárů byl Cezarův strýc Marius. A proti němu stál v čele optimátů, a to je další paradox, původně někdejší Máriův legát, tedy pověřenec v čele vojska ve válce proti Numídii a jejímu králi Jogurtovi, Lucius Cornelius Sulla, další z velmi významných osobností historie. Oba dva se již vyznamenali ve válce a nyní soupeřili o moc. Prakticky o místo vrchního velitele římské armády ve válce proti Mitridatovi vznikla jakási občanská válka v Římě. Sula obdržel od senátu pověření být velitelem Velké římské armády. Ale když za ní odjel z Říma, aby se ujal velení této veliké armády, byl stejným senátem na toto místě místo dosazen Marius. Zkrátka, již tehdy se zcela jasně ukazovalo, jak špatně senát římský pracuje a jak je fakticky prostáčkodlivý, škodlivý. Naprosto stejně, jako dnes ten náš. Na to Sula vytáhl s legiemi proti Římu. Marius musel jít do vyhnanství, ale po odchodu Suly opět do války se opět vrátil, ale spolu se svým spojencem Luciem Corneliem Cinou se opět zmocnil vlád. Sula byl v nepřítomnosti prohlášen za veřejného nepřítele a jeho stoupenci v Římě byli zmasakrováni. Marius krátce na to v roce 86 před naším letopočtem zemřel ale populárové, ke kterými patřili Cezar, i nadále zůstávali u V roce 85 před naším letopočtem náhle zemřel Cezarův otec a on se tak stal v 16 letech hlavou rodiny. V následujícím roce se oženil s dcerou Ciny, aby zůstal ve vládnoucí klice a hned v témže roce, tedy v roce 84 před naším letopočtem, byl Cezar určen za Jovova velekněze což byl první krůček k moci. Jeho předchůdce byl jako Márius soupenec při masakru zavražděn. Že se ale děli v tom římě, římě věci, že jo? Jenže Sula se nevzdával. Poté, co přiměl Mitridata k uzavření míru, se obrátil proti populárům a při velmi rychlém tažení Itálii porazil v listopadu roku 82 před naším letopočtem Sula Porazil příznivce Mária v bitvě u Korinské bažiny a tím fakticky ukončil jejich vládu. Ihned se sám prohlásil za diktátora Říma, ovšem bez onoho tradičního šestiměsíčního funkčního období. Jeho vláda byla bez časového omezení a okamžitě zavedl tzv. prosprikce, což byly seznamy jeho nepřátel označenými jako veřejní nepřátelé. A nastalo krvavé zúčtování. Masakr mnohokrát, mnohokrát převížil předešlé Máriovi čistky. Doplatil na to i Cezaru v tchán syna, který byl zavražděn svými vlastními vojáky. A sám Cezar se ocitl ve smrtelném nebezpečí. Byl zbaven majetku a jen zásluhou jeho matky, která podporovala Sulu, a potom i zásluhou panenských kněžek ve Stálek, nebyl popraven ovšem musel se skrýt na venkově a v ústraní. potom jen velmi neochotně daroval milost. Prohašoval totiž o Cezarovi. Vždyť v Cezarovi je skryto mnoho Máriů, jenomže Sulovi, nesmírně krutému člověku, a to i na starověké poměry, vůbec nevěří. A tak se Cezar raději do Říma nevrátí. Využil války v Malé Asii a připojil se k vojsku. Během obléhání města Mytilény byl vyslán do Bitínie, aby požádal místního krále Nikoméda o podporu římské flotily. Na jeho dvoře pak strávil César mnoho času, čímž zavzdal příčinu ke vzniku klepů o homosexuálním vztahu s králem. Byly to pomluvy. Ovšem pronásledovali Cezara až do konce života. Při závěrečném útoku na Mytilénu si César počínal tak udatně a odvážně, že si vysloužil občanskou korunu. Toto vyznamenání náleželo jen tomu Římanovi, který v bitvě zachránil život svému významnému spoluobčanu. Poté se vypravil natažení proti Pirátu. Mezitím v Římě po dva roky krutě vládl Sula. Po dvou letech vraždění, pronásledování a ostrakizování všech, kdož s politikou diktátora nesouhlasili, uznal sám Sula, že svou diktaturou jen podněcuje nepřátelé k větší aktivitě, a tak opět pragmaticky přešel k demokracii a k republikánskému uspořádání stát. Dokonce propustil a přestal využívat své liktory, a zcela nestřežen, se pochá, procházel po fóru. Liktor byl v Římě veřejný sluha vysovních, vys, vysokých úředníků impa, impéria. Většinou se jednalo o propuštěné otroky. Ti kráčeli před úřad ředníkem, razili mu cestu a hlídali ho. Na pravém rameni nosili fasces, tedy jakési označení jejich úřadu. V podstatě lze říci, že liktoři byli osobní, forma osobní ochranky politika. A označení fórum nesl veřejný prostor ve středu města, kde se odehrával veškerý veřejný politický život města. Nejznámějším příkladem fóra je Forum Románum v Římě. O dva roky později Sulařem zemřel. A když se to v roce 78 před naším letopočtem Cezar dozvěděl, cítil, že mu již nic nebrání v návratu do věčného města. Jeho příchod se kryl s pokusem Marka Emilia Lepida o státní převrat ale této akce se Cezar nezúčastnil, považoval za bláho. Raději se věnoval dráze veřejného obhájce a vedl si tak skvěle, že dokonce samotný Marcus Tilius Cicero, tehdy největší a nejlepší rétor, o Cezarovi vznesl akademickou otázku. Najde se vůbec někdo, kdo ovládá lépe než Cezar schopnost mluvit? A to byla veliká podsta neboť Cicero byl velice uznáván. A Cezar, ten, aby se ještě zdokonalil v řečnickém umění, a musíme mít na mysli, že tehdy se rétorika vyučovala a byla dokonce jednou z olympijských disciplín ještě ze starověkého Řecka. Odcestoval v roce 75 před naším letopočtem na Rodos, kde studoval filozofii a rétoriku u slavného učitele Apolonia Umolona, který dříve vyučoval i samotného Cicerona. Při plavbě zpět Egejským mořem byl unesen piráty a držen jako vězeň v oblasti Dodekaneského sousou ostroví, což bylo 12 menších ostrovů. O tom, že ani tvrdé vězení jej nezlomilo, vypovídá i to, že mu náčelník pirátů sdělil, že za jeho hlavu a propuštění požaduje výkupné 20 talentů zlata. A Cezar mu řekl toto. Proč tak málo? Jsem mnohem dračí. Dražší, řekněte si o padesát talentů. A piráti je dostali. Cezara propustili a on okamžitě sousedil loďstvo. Piráty pronásledoval a nakonec dopadl. Porazil a ty, co přežil, přežili zajal. Požadoval pro ně smrt. Ale zprávce provincie Ázie v Pergámu je odmítl popravit, jaký Cezar žádal. A dal přednost jejich prodej do otroctví i zprávce římské provincie si rád něco přivydělal, že? Jenomže Cezar se namíchl. Pro piráty se vrátil, vykoupil je z otroctví a pak je všechny nechal ukřižovat. Ostatně toto jim sliboval již během svého zajetí. Říkal jim, že udělali chybu, že ho zajali. A druhou a ještě větší, že jej nechali naživu a že je nechá všechny ukřizovat. A svůj slib bez zbytku splnil. I takový byl Gaius Julius Caesar. Po návratu do Říma byl zvolen vojenským tribunem, což byl vysoký vojenský důstojník, a tím udělal první krok své politické a vojenské kariéry. V této době zužila na Apennickém poloostrově válka se Spartakem. Bylo to v letech 73 až 71 před naším letopočtem, a také o ní podrobně budu později hovořit. Není však známo, že by z ní v této válce hrál Cezar jakoukoliv roli. Pro rok 69 před naším letopočtem byl zvolen kvestorem, což byl státní úředník stíhající hrdelní zločiny. A v tomto roce mu také zemřela manželka Cornelia a Cezar odešel sloužit do Hispánie. Podle tehdejšího dějepise Seutonia spacio v Kádezu, tedy v dnešním Kádezu, velkou sochu Alexandra Velikého a při pohledu na ní prohlásil. Dosáhl jsem věku, kdy Alexandrovi už ležel u nohou celý svět, zatímco já jsem dosud nic nedokázal. Po návratu zpět do Říma se oženil s Pompejou, psulovou vnučkou. A pak byl zvolen Edylem, To byl městský úředník, mající na starosti veřejné budovy a prostranství a prosadil obnovení pomníku Mária, a jeho vítězství, byť moc v Římě drželi stále někdejší sulovi příznivci. Prokázal tím osobní statečnost, ale i neústupnost, protože si vše i obhájil. Jak postupoval v řevíčku funkcí, zákonitě měl i řadu odpůrců. Jedním z nich byl i mladý Patricius Publius Claudius Pulcher, který se převlečen za ženu, vetřel k jeho manželce Pompeje a pokusil se jí svést, aby se César vypomstil. Není známo, zdali se mu to podařilo, ale tehdejší letopisci uváděli, že Pompeja nebyla zrovna ženou pevných mravů, čehož využívala velmi často při Cézarových cestách. To nakonec vedlo k tomu, že se s ní César rozvedl a přitom řekl, na mé ženě nesmí ani úlpět nejmenší podezření, jak je vidět, ani on jí nevěřil. Byl však stále zadlužený a proto se spojil s jedním z největších tehdejších římských boháčů, s Markem Liciniem Krasem, kterého podpořil proti jeho protivníkovi Pompeju. O těchto dvou mužích budu hovořit později v souvislosti s povstáním Spartaka. Krasus za něho na oplátku dluhy zaplatil a za zbytek se zaručil. Cezar byl poté jmenován správcem provincie Hispánie Ulterior, což znamená česky vzdálenější Hispánie, a počínal si zde velmi zdatně. Provedl e, několik válečných tažení proti Iberům, porazil je, stejně jako později Luzitány a Galajici, a byl svými vojáky oslavován a pozdravován jako imperátor. Těmito vítězstvími mu vznikl nárok na oslavu triumfu v Římě. Chtěl však být konzulem. A tady vznikl problém. Pokud bych chtěl jít se svými vojáky v triumfálním pochodu Římem, nestihli by volbu konzula a na podnět jeho celoživotního nepřítele Kata, Kato, Katon, nesměl být volen v nepřítomnosti a proto dal před triumfem přednost volbě. Kandidáti byli tři. Cezar Lucius Lucesius a Marcus Calpurnius Bibulus a opět i uplácením Kata byli nakonec zvoleního jeho soupeři a začaly politické hrádky které nakonec vyústili v triumvirát, tedy vládu tří mužů. Triumviry se stali Krasus, Pompeius a právě Cézar. A opět úřadovala politika. Poměry se neustále měnily. A nakonec Cézar prosadil, aby byl zvolen za prokonzula, tedy místo držitele před Alpské Gálie. Ta byla v tu dobu v severní Itálii. A dále Ilírie na západním Balkánu, a později také obdržel zprávu za Alpské Gálie, tedy Jižní Francie, a získal právo velení čtyřem legií. A to znamenalo vynikající možnost k dalšímu mocenskému vřestu. Také mu nahrávala situace, která panovala v Gálii. Galské kmeny totiž mezi sebou úrputně bojovaly. tím pádem se oslabovaly a nahrávali dobyvačným choutkám Říma a samotného Cezara. Římští spojenci a podlehli v boji se svými nepřáteli, kteří si pozvali na pomoc germánský kmen svébů, vedené jejich slavným náčelníkem Ariovistem. Ten totiž dokázal spojit dříve z nepřátelené germánské kmeny, dobyl a obsadil severní území Gálie, západně od řeky Rýna, a Gali o tamtud vytlačil. Prakticky v téže době <ským> začali pronikat Helvéciové z území dnešního Švýcarska do Gálie a opět vytlačovali další galské kmeny. Dopadlo to tak, že Galové nakonec požádali Cezara o pomoc. A ten neváhal. Vytáhl proti ním se dvěma legiemi a došlo k bitvě u Bibra. Došlo k ní v červenci roku 58 před naším letopočtem, a byla první velkou bitvou v galských válkách. Cezar do Gálie přišel již se záměrem podmanit si co největší území obývané různými galskými, ale i jinými kmeny. A jako dar z nebes mu proto přišla agrese helvéců, kteří se z území dnešního Švýcarska, mimochodem odtud helvécové i pocházeli, se vydali dobít území dnešní Francie. Musím si ale říci, co helvéci k ohromnému stěhování vedlo. Byly to dlouhodobé útoky a drancování území helvéců germánským kvéde kmenem Svébů, vedených právě ambiciózním vládcem Germánu Ariovistem. Řadu let sváděli helvécové z Germány, zde konkrétně se Svéby, těžké boje, aby ubránili své území. Jenomže na bojovné Germány nestačili. A tak se po tři roky připravovali, že celý kmen opustí své území a najde si jiné. Po třech letech příprav nazrál čas. Helvécové spálili svých dvanáct opevněných hradišť, 400 vesnic a všechny usedlosti, aby Germánům zbyla jen spálená země. Spálili i peškerá pole. A 300 tisíc helvéců se vydalo na poch. Asi čtvrtina z nich byli bojeschopní a vycvičení jedinci. Směřovali na západ do dnešní Francie. Ale tam byl Cézar ovládající území galského kmene Alobrogů. Helvécové požádali o svolení jejich územím projít, čímž by ovšem porucili, porušili hranice říše římské. A Cezar jim zkázal, že k posouzení průchodu potřebuje více času. Jenomže neváhal ani okamžik. Věděl, že jakmile by se jednou cizí kmen dostal na jím ovládané území, mohlo by to znamenat potíže s porobenými gali a tak dal i hned stavět linii opevnění na jižním břehu Róny a zničit most přes řeku v dnešní Ženevě. Jakmile bylo opevnění hotovo, oznámil helvécům, kteří zatím trpělivě čekali, že jim průchod přes římské provincie nedovolí. Helvécové tak museli hledat jinou trasu a našli ji přechodem právě přes území Aedů. Ovšem tento kmen byl spojencem Říma. Takže se jednání nedařilo. Proto se vůdcové Helvéců domluvili s jedním z předních šlechticů Aedů, jmenoval se Dumnorix, aby přemluvil kmen Sekvanů, aby jim dovolil přejít přes jejich území. Mezi Helvéci a Aedui panovalo dříve nepřátelství a docházelo k častým bojům. Proto se nyní snažili domluvit o přechod i s tím, že si vzájemně vymění zajatce a rukojmí s obou teda z významných rodů obou kmenů, což by mělo zajistit nerušený přechod helvéců přes území Sekvan. Domluva zněla, že Sekvané nebudou v průchodu bránit a helvécové nebudou na jejich území rabovat. Domluveno a vykonáno. A tak se helvécové vydali na cestu přes území jak Sekvanů, tak ale i Aedů a směřovali na území kmene Santonů, který byl početně velmi slabý a proto se tam helvécové chtěli usadit. Jenomže podle Cezara to bylo nebezpečně blízko hranic římského impéria a tomu jako zámínka k boji stačilo. Velení legie na hranicích, jako jejich ostrahu, přenechal titul Labienovi, což byl velmi významný vojevůdce sloužící Cezarovi a byl to skvělý vojevůdce, později o něm ještě uslyšíte, a sám spěchal urychleně do Itálie kde pod záminkou ohrožení Impéria vyzvedl ze zimoviště tři veteránské legie, ty byly v Aquileji, a dokonce naverboval dvě nové legie, a se všemi se pak vydal s rychlým pochodem do Gálie. Jenomže tím překročil hranice jemu svěřené provincie, ale také svou pravomoc. Jako zprávce provincie měl totiž právo použít vojsko výhradně k obraně ale jeho opakované nezákonné jednání mu procházelo v Senátu jen díky podpoře a téměř absolutní moci trium, triumvirátu, jehož byl součástí a který mu šel na ruku. A tak se vrátil s ohromným vojskem do Gáli. Zatímco byl César pro vojsko v Itálii, Helvéciové mezi tím prošli územím Sekvanů a dostali se na území Aedů a potřebovali překrotit řeku Arar. Dnes se ta řeka jmenuje Sen Sona. A je ve východní Francii. Při přechodu území Sekvanů Helvécové dotržovali úmluvu a nerapovali, Ale u Aedu s tím začali. Potřebovali zásoby a taky s nimi tuto smlouvu neměli. A proto si ty zásoby brali násilím od místních. byli spojenci Římanů a proto není divu, že si jim, tedy Římanům, stěžovali. A právě s tím Cezar počítal a dostal z tohoto důvodu povolení od senátu k útoku na Helvécie. Těm trval přechod řeky pro jich moc více než 20 dní a zde je právě dostihl Cézar s legiem. Záměrně počkal, až budou tři čtvrtiny bojovných Helvéců na druhé straně řeky a pak v noci se třemi legiemi napadl a notně zmasakroval civilisty se zavazadly ale i bojovními na jejich okranu, ochranu z poslední části výpravy, která byla ještě před přechodem řek. To byli příslušníci kmene Tigurinů. Galové nebyli naprosto připraveni k obraně a popravdě řečeno nevěděli, tedy helvécové, proč by je měli legie napadnout. Masakr to byl přímo obrovský. Podle tehdejších historiků legionáři povraždili přes 90 tisíc mužů, žen i dětí, a proběhl ten masakr naprosto bezestrát na římské straně. O této události se sám Cezar zmínil i ve svých zápiscích z Války Galské, kde psal, že legie pronásledovaly uprchlé do blízkých lesů. Z toho vyplývá, že část Tigurinů, což byl podkmen helvéců, se přece jenom útěkem zachránila. Ve známých Cezarových zápiscích o Válce Galské obhajuje toto krveprolití tím, že před 50 lety, bylo to v roce 107 před naším letopočtem, byly Tigurinové účastníky bitvy u Burdigála, kde byl zabit konzul Lucius Cassius a římské legie byly gali poraženy na hlavu. Po tomto masakru nechal Cezar vybudovat přes řeku most, převedl své vojsko přes ní a přesunul se asi 18 kilometrů od opida vybrakte. Vypadalo to, jako by utíkal, ale bylo to jen zdánlivé. Nicméně to způsobilo, že část spojenců, tedy Cezarových spojenců, z místních kmenů dezertovala a dokonce poslala do Říma posly s tím, že legie ustupují. I samotní Helvéciové to viděli jako oslabení Cezarových legií, čehož využili na útok a spěchali, aby legiím vpadli dozad jenomže právě s tím César počítal. Měl za sebou menší pahorek a před ním rozvinul do obvyklé bojové sestavy své čtyři legie. Teda své legie. Čtyři veteránské stály ve třech řadách v nejnižší části svahu, zatímco na vrcholu pahorku rozmístil čerstvě zbervo, zverbované legie společně s jednotkami spojenců z kmenů, kterému zůstaly věrné. Jízda většinou se jednala o jízdní z kmeně Aedů, pak stála po obou bocích armády. Helvécové zautočili z dola proti svahu. Nejprve se jejich jízda pustila do té římské a poté pěchota do středu legií. Střed to byl tvrdý, ale pak legionáři provedl, provedli drtivý protiútok svými speciálními oštěpy, ty se nazývaly pila, pilus, tedy v infinitivu pilus. A kalové byly odraženy, tedy helvécové, za velkých ztrát. Hrvéciovské oddíly ustoupily a v tom okamžiku dostali čtyři veteránské legie rozkaz k drtivému postupu vpřed. Hrvécové se jim nedokázali ubránit a ustupovali. Jejich velitel se snažil bitvu otočit nebo vývoj bitvy a dal rozkaz své jízdy zaútočit na křídla legií z boku. Byl to dobrý rozkaz, ale třetí. Poslední řada římských veteránských a v boji skutečně zkušených legionářů rychle vyrazila na ohrožená místa a Gali rozdrtila. Pak vpadli do čelního střetu s Helvécí a byla bitva rozhodnuta. A nastalo obvykle masakrování, které přežili jen ti z Helvécíů, kterým se podařilo utéci a zachránit se před pronásledovateli. Utekli až na území Lingonu. Legie, které se nezúčastnily pronásledování, dobili Helvécký tábor a vydrancovali je. I když Cezar zjistil, kam své utekli, poslal k Ligonským vůdcům posly s požadavkem, aby nepomáhali jeho nepřátelům, což to ze strachu z římských legií udělali. Cezar pak Helvéci je pronásledoval a ti nakonec požádali o smír a vrátili se zpět do své původní země, kde čelili útokům svébů. A tak Cezar vyhrál první z několika galských válek. Bitva, o které se nyní povídal, se odehrála v roce 58 před naším letopisem. Ale v tomto roce svedl Gaius Julius Cezara a jeho velitele bitev hned několik. A my se nyní společně na některé z těch větších podíváme. Již v mém povídání padlo jméno germánského vláce kmene Svébu Ariovistas. Ariovistus. A jelikož byl velkým soupeřem Cezara, řekněme si o něm něco více. Jeho narození známo není, ale předpokládá se, že se Ariovistus narodil počátkem prvního století před naším letopočtem a pravděpodobně zemřel v roku 54 před naším letopočtem. Také neexistují žádné záznamy o jeho mládí. Objevuje se až v roce 61 před naším letopočtem v zápisech, kdy tento již vládce svébů společně s dalšími galskými kmeny Arvernu a Segvanů v bitvě u Magerobrigy porazil galský kmen Eaedu. O této bitvě si řekneme taky později. Ovšem podle některých starověkých historiků se tato bitva odehrála dříve, již v roce 63. Aspoň tak ji datoval historik Strabo. A byla to bitva mezi soupeřícími galskými kmeny, v níž Auedue byly poraženy Sekvany a Arverny, když se tyto galské kmeny spojily s germánským kmenem Svébu. Ale v této bitvě se Germáni združili do jakési germánské konfederace a těmto spojeným vojskům velil právě Ariovist. A opět se nejednalo o nic jiného než o peníze. Strabon popisuje, že řeka Arar, dnešní Sona, bylo součástí hranice mezi oběma kmeny a oba kmeny chtěli vybírat míchné z odkoudu na řece. Ale, jak jsem říkal, o té bitvě si řekneme více, takže se oni ní teď nebudu zmiňovat. Tak a samozřejmě u toho sekvanského sídla Magetobori, Magetoboria, je to dnešní obec Amáš ve Francii, tak tam Ariostivus, Ariovistus zvítězil a Aedu, věční spojenci Říma poslali do věčného města vyslance Diviciáca. Aby požádal římský senát o pomoc. Diviciácus byl v Římě hostem Marka Cicera, který s ním často hovořil o svých vědomostech, o ověštění, astronomii a přírodní filozofii. A přitom označil Diviciáca za, dru, za druda, druida. A on se přizná, že jim skutečně byl. Takže se jedná o jediného historicky a písemně doloženého druida, který byl znám. A právě tento vyslanec Galů byl příčinou, že senát povolil Césarovi strestat germánského krále Ariovista. O Diviciovi ještě budu hovořit taky později. K bitvě došlo jižně od hornatého pásma Vogézy, nedaleko dnešního města Milhůzy. Proto se taky o, té bitvě hovoří jako o bitvě u Vogéz. Podívejme se na příčiny této bitvě. Ariovistus po vítězství v bitvě u Magerobrigy získal mezi Germády ale i Gali velký vliv. Proto se prohlásil králem celého území a začal si nárokovat další území v Gálii. Senát, a to je velmi zajímavé, nejdříve Ariovista v roce 59 před naším letopočtem uznal jako krále, a prohlásil o něm, že je vlastně přítelem Říma. Cezar znal poměry v Gálii, na rozdíl od senátorů. A tak Ariovista pozval do Říma na konference. A dopadlo to tak, jak očekával. Ariovistus nabídku odmítl a vzkázal Cezarovi, že když s ním chce mluvit, ať přijde on do Gálie. Ale přitom již měl od svých zvědů informace, tedy Cezar, že sto jednotek germánského kmene Charudů pod velením bratrů Nasua a Kimberia se chystá překročit řeku Rín a zabrat pro germány další území v Gálii. Cezar si příliš dobře uvědomoval, že germánská rozpírnavost nezná hranic a že by germáni mohli ohrožit, ohrozit římské zájmy v Gálii. A proto se rozhodl vytáhnout proti germánům a vypudit je z Gálie zpátky do své germánie. Toto všechno se ale událo dříve, než došlo k bitvě u Bribakte, kde porazil jak tedy César, jak kmen Helvéců, to už jsem, a to jsem prvé neřekl, že v této bitvě bojoval a prohrál i kmen bojů. A protože byl poměrně blízko místa, kde chtěli Germáni přes rozhodl se, tedy Cezar, že proti ním vytáhne údolím řeky Sóny na východ směrem k opidu Vesontio. Ariovistus byl také zkušeným vojevůdcem a pravděpodobně i on vyhodnotil Vesontio v údolí řeky Dúbs jako strategicky výhodné místo a tak se s armádou k Vesontiu vydal stříc Cezarovi a jeho legií. Pak se ale pravděpodobně dozvěděl o svých špehů, jak velká je římská armáda a přestal raději postupovat. Naopak vybudoval nedalekého dnešního města, nedaleko dnešního města Milhůzy na protivníka v opevněném táboře před horským pásmem Bogézi tábor a tam na Cezara čeká. Cezar dorazil na dohled opevněného tábora. A i on, tak jako bylo v Legii zvykem, vybudoval silně opevněný tábor. Taky čekal, že tam Legie budou déle a nemýlil se. Gremánský král Ariovistus poslal do římského tábora posly, kteří měli dojednat schůzku obou vojevůdců a to uprostřed obou táborů na jednom z kopců. Cezar cítil zradu a viděl, že na příkrém kopci by se kavaleristé hůře pohybovali a tak, po dohodě s Ger Germány, že se schůzky účastní jen v určitý počet kavaleristů, posadil na koně pěšáky, kteří by v případě potřeby utvořili obvyklou pěší formaci kapitul, což jestli neuměli. Jednání neprobíhalo dobře, to se dalo čekat. Oba trvali na svém. Cezar obhajoval římské zájmy a Ariovistu stvrdil, že Aeduové napadli ho kmen a nikoliv naopak. Lhal. Evident. Nakonec rozsteklený Germán označil dříve proklamované římské přátelství za podvod a dokonce prohlásil, že by mohl získat opravdové přátelství mnohdy vysoce postavených a blivných římanů, kdyby Cézara zabil. Poté germánští jezci vyprovokovali Šarvátku a Cézar za ochrany legionářů musel utéci. Následující den, tedy ještě řeknu, že tam měl být Cezar skutečně zabit, ale nepodařilo se to. Následující den Ariovistus pozval Cezara opět na další schůzku, ale ten mu již nevěřil a poslal místo sebe dva mladší důstojníky legií, Gája Valéria Procila a Marka Metia. A ti byli okamžitě zajati, a brutálně odvlečení do germánského tábora, když se na místě schůzky ukrývalo mnoho germánů. Pokud by nebyl Cezar prozřetelný, byl by zajat, protože jeho domluvený počet osobní gardy by se velkému množství ukrytých germánů nemohl ubránit. Zkrátka, Ariovistus na Cezara přikystal past, která mu nevyšla. Následující dny se nesly ve znamení neustálých potyček, ovšem jenom s malými odíly. Podle Cezarových zápisů, Germáni v plné síle neútočili proto, že jim jejich věštkyně tvrdili, že nesmějí zaútočit dříve, nežli bude úplněk, aby mohli v bitvě zvítězit. Jenomže Cezar už toho měl plný z zuby. A tak se rozhodl zaútočit na nejslabší část germánského bojového postavu. Ale i Germáni byli zkušení válečníci, a reagovali tak rychle a tvrdě, že legionáři ani nestačili použít svou obávanou zbraň, speciální ozp, oštěpy, nazývané pilus, a museli i hned sáhnout po meči. Někdy to historikové ty mečky oštěpy nazývají i pilum. Legionáři byli zpočátku úspěšnější, ale poté, co se Germáni, stočili do falangy a bojovali opravdu urbudně, museli se římské legie začít bránit a dokonce ustupovat. A jelikož současně započal boj i jíst, jeden z důstojníků římské kavalerie jmenoval se Publius Licinius Crassus, z nedalekého návrší viděl problémy legie. A tak z vlastní iniciativy a bez rozkazu vrchního velitele Cezara navedl a vedl římskou pěchotu v záloze k útoku na ohrožené místo. A byla to ta rozhodující chvíle celé byt. Římská pěchota vpadla do nechráněného boku germánské falangy a velmi rychle ji rozpráž. Utíkající vojáci z falangy strli k útěku i ostatní jednotky a germáni se dali na útěk k Rínu. Ten byl vzdálen asi 20 kilometrů. Uprchnout se podařilo i králi Ariovistovi, který se dostal až na druhý břeh Rína a není známo, zdali použil loď nebo dokonce poměrně širokou řeku přeplaval. Většina germánského vojska se však uprchnout nepodařilo, byli dostiženi a zmasakrováni, včetně obou Ariovistových žen a jedné z jeho dcer. Ta druhá dcera Ariovista padla do římského zajetí a následně byl dobyt a obsazen germánský tábor a oba zajatí římští důstojníci byli bez úhony vysvobozej. Gaius Julius Caesar dal touto vítěznou bitvou Germánům jasný vzkaz. Gálie bude římskou provincií. A i hned došlo k tomu, co se často děje. Spojenci svébů a jejich krále Ariovista se od něj následně odtrhli a hned si od Římanů kupovali mír s tím, že se zavázali postavit pobok římanům proti Svébu. Rozptýleným germánským vojákům byl znemožněn přístup k Rínu legiemi a byli pobyti. O Adiovistovi, kterému se sice podařilo uniknout, ale již se o něm neobjevily žádné zprávy, písemné ani jiné. Pravděpodobně po prohrané bitvě ztratil svůj kredit a vedoucí postavení mezi svéby. A když byli v roce, když byli potom později vyhnáni z území svébu Usipetové a tengsterové, nepřinesli již o Arist, žádné další zprávy. Předpokládá se, že koncem roku 54 před naším letopočtem byl již pravděpodobně mrtví a jeho smrt s největší pravděpodobností způsobili samotní Germáni ale jak tento velký svébský král zemřel, známo není. Tacitus poznamenal ve svých zápiscích o galských válkách, že germánští uprchlíci z bitev byli považováni za hanebné zrádce a dezertéry a byli většinou pověšeni a nebo jako zbabělci utopeni. Římané se sice pokoušeli v následujících letech rozšířit své území i za rýn, ale nikdy se jim to nepodařilo. A tak území před Rýnem bylo postupně romanizováno, zatímco území na východ od Rýna zase germanizováno. V žádném případě se ale v období Cezarovi nadlády v Gálii nepodařilo všechny bitvy vyhrát. O jedné z nich, která skončila porážkou římských legií, si povíme podrobněji. Jde o bitvu u Attuatuka. Odehrála se v říjnu roku 54 před naším letopočtem, v údolí řeky Lgír u města Atuatuka, což je s největší pravděpodobností dnešní belgické město Tongeren. V tomto roce se zrovna vraceli římské legie z druhé výpravy do Anglie. O té si povíme také později. O této a velitelé legí se rozhodli, že přezimují v severní Gálii na území několika galských kmenů, které se souhrně nazývaly Belgové. Římský vojevůdce. E legát Titus Labienus se utábořil na území Bému, byli to spojenci Tému, byli to spojenci Římanů, ale přesto musel odolávat Indu Tiomárovi, což byl vůdce sousedního kmene Treverů. A ti naopak patřili k římským nepřátelům. Poté byla vyčleněna nová legie a několik kohort, k nímž přijeli z Itálie nově jmenovaní velitelé, konzulové Titurius Sabinus a Lucius Gota. Tato legie i s kohortami trávořila nedaleko Atuatuka na území Eburonů. Byl zde však problém. Velký nedostatek potrav. A to byl počátek konfliktu mezi oběma stranami. A pak se ukázalo, jak neprozřetelným opatřením jsou ve velení legií vždy dva Konzulové. Vůdce galského kmene eburoné Eburonů, jmenoval se Ambo, Amboyorix, Amboj, což byl jeden ze dvou vůdců kmene Eburonů, prosulých si neustálým odbojem proti Římanům a především proti Juliu Cezarovi. A druhým vůdcem byl Kativolkus. Tak ty napadl se svými vysunutými průzkumnými jednotkami římské vojáky, zbírající v lese klestí a byli naprosto bez ochrany protože neměli ani tušení, že jsou odbojní galové tak blízko. Galové však nepobili všechny. Některým se podařilo utéct si do tábora a zburcovat stráž. Amboj je pronásledoval až k táborové palisádě. Jenomže obrana tábora zafungovala a zasypala útočníky šípy. A potom Amboj požádal o vyjednávání, jenomže to byla lest. Chtěl jen vylákat římské vojáky z opevněného a těžko dobyvatelného tábora. Římané poslali vyjednávat Quintia Junia a Gaja Arpineia a těm Gal namluvil, že počet bojovníků jeho kmene je velmi malý a že on sám jedná jen pod tlakem okolních kmenů, které se chtějí bránit římské nadvládě. Ambiorix tvrdil, že velké kmeny Germánů jsou rozhněvány úspěchy Julia Cezara a porážkou jejich vůdce Ariovista a dále tvrdil, že se germánské kmeny chystají v brzké době překročit rýn a zautočit na všechna římská ležení. Navízel novým a neznaným konzulům volným průchod svým územím a spojením s legiemi Tita Labiena nebo Túlia Cicera aby mohli společně čelit očekávané germánské přesy. A právě s těmito zprávami se římští vyjednávači vrátili do římského tábora. Zde byla vytvořena rada velicích důstojníků a obou konzulů. Jenomže Sabinus a Kota zaujali naprosto rozdílná stanoviska. Kota tvrdil, že by bez přímého rozkazu Cézara neměli tábor opouštět a poukazoval na to, že i v minulosti se vždy opevněné římské tábory legií dokázali ubránit a dále tvrdil, že mají dostatek zásob na to, aby vydrželi případné obležení, nežli přijde pomoc od ostatních legií a upozorňoval, že by ostatní neměli věřit zprávám od nepřátel, ke kterým počítal i Eburon. Naopak Sabinus se domníval, že Germády vědí o cestě Cezara do Itálie a tudíž si dovolí překročit rýn, spojí se s ostatními kmeny, a to i z Gali, například z Belgy, a zautočí na jejich ležení. Byl přesvědčený, přesvědčený, že nyní nepočetný kmen Eburunu se neodváží na římské legie zautočit a chtěl se připojit k blízkým legiím, nežli by riskoval vyhladovění v táboře. Ostatní důstojníci se bohužel přidali k jeho názoru a rozumný kota byl nucen odstoupit, ustoupit. Rada rozhodla, že legie opevněný tábor opustí a vydají se k legiím Tita Labiena. Podepsali si tím rozsudek smrti. Celou noc legionáři nespali a balili tábor. I hned po rozednění, aniž by byli vyspalí, odpočatí a najedení, se měli vydat na cestu. Mezitím se Eburoni, vedení Ambiorikem a Kativolkem, pečlivě ukryli v hustém lese v okolí tábora. Ráno se Římané, unavení a naložení zásobami jako soumaři, vydali v dlouhém průvodu na cestu. Jakmile se větší část průvodu dostala do údolí, Eburonie napadli z obou, z obou stran a snažili se legie rozdělit. Celou situaci, tak jak mu ji přeživší legionáři, popisoval Julius Cezar ve svých zápiscích o válce galské. Poznamenal v nich, že Sabínus ztratil naprosto mysl běhal od jedné kohorty ke druhé a vydával nesmyslné rozkazy, často jdoucí proti sobě. Naopak kota, který varoval před odchodem, se zachoval jako správný vojevůdce a organizoval obranu, i když to byla marná snaha. Pak byl těžce raněn šípem do zad a tak se Sabinus rozhodl znovu vyjednávat s Ambiorikem o římské kapitulaci výměnou za volný odchod. Zraněný kota to jako nesmysl odmítl, a velel pokračovat v boji. Neskutečně neschopný a hloupý Sabinus si prosadil zase své. Dorazil k Ambiorikovi a začal s ním jednat. Jenže ten úmyslně jednání protahoval. Sliboval mu zachování života i odchod vojska, ale mezi tím Eburoni dokonale stačili obklíčit celou římskou armádu, protože jich bylo mnohem více římanů a hromadně ze všech stran zautočili, a bezbrané legionáře pobíjeli, jak králíky. Ti se nestačili ani sformovat. Během útoku byl zabit i hrdiny Kota. A v táboře Ambiorika zavraždili i Sabína. Jen nepatrný zlomek vojáků z legie se probil zpátky do tábora, kde se pak až do vyčerpání bránili útokům a nakonec se ubránili i v tak malém počtu. Pokud by vojenská rada dala na slova Goty, Germáni by tábor nikdy nedobili. A z Eburoni. A s největší pravděpodobností by byli poraženi. Takhle bylo zabito, a to zcela zbytečně, jen rozkazem jednoho neschopného a hloupého člověka, který se nikdy neměl stát konzulem s pravomocí řídit legie, přes šest tisíc římských vojáků. Tedy až na výjimky, celá římská legie a navíc pět kohor. Stráty Eburonů známy nejsou. Několik vojáků, římských vojáků, se vydalo na cestu hustými lesy. Skrývají se přes den v houštinách a cestují se pouze v noci, aby informovali Tita Labiena o této katastrofě. A žení přátelé, o dalších válkách galských a působení Gája Julia Cezara si povíme opět až za týden. A opět to bude povídání velmi zajímavé. Já se s vámi pro dnešek loučím a zítra od 17. hodiny budu mít obvyklý pondělní pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A od 17. hodiny proto, že od 19. hodiny si budu povídat nejen o koronaviru, nejen o domobraně, ale i o situaci s velitelem Národní domobrany, panem doktorem Markem Obertelem. Takže to bude až zítra. Dnes se s vámi ze studia Beta Loučím a přeju vám, aby se vám další pořady studia Kalich líbily a budu se těšit opět v pondělí naslyšenou.